dabuju postavu antiviruse, kterou stvárnil Zlatan Ibrahimovič. Myslím si, že to je podstatně lehčí, než ho bránit na hřišti. Tam to bylo opravdu o hodně těžší, takže jsem si to užil. Podívej se na to, já ti to pak klidně předehraju, klidně pojedeme po těch krátkých větičkách, jo. Chtěli jste antiviruse, dal jsem vám antiviruse. Jo, to je dobrý, ale tu moravskou, víš, ale to je dobrý, ale to funguje, to je dobrý, to je dobrý. Těším se na to, tak já doufám, že všichni se přijete podívat na tento skvělý film. Mějte se.